Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice Monary, užijí si milovnice Marina stylu, námořnického stylu nebo doteku Francie. A proč? Protože barevnost, která je právě za mnou, je v trikoloře. Červená, bílá, modrá. Nejenom Francie, Marina styl, ale i naše česká vlajka obsahuje všechny tyto tři barvy. A proto ženy v České republice většinou milují tuto kombinaci. Je mladistvá, je svěží, je prostě báječná. Ty materiály, o tom ani nebudeme mluvit, protože prostě Monary je záruka perfektních materiálů, dokonalých střihů a stylovosti, mladistvosti. Prostě tady vidíte, že kolekce je velice svěží, jiná, zajímavá. A pro koho je určená? Pro všechny ženy, úplně všechny, ať už jste romantická, elegantní, okázalá, nekonvenční, sportovní, protože uvidíte, že tady za mnou se skrývají různé vzory, různé polohy, různé spodní a vrchní díly a na své si přijdou tentokrát skutečně téměř všechny styly. Milujete kontrasty? Milujete červenou, modrou, bílou v té zářivosti a v letní uvolněnosti? Tak pojďme rovnou na to, pojďme na další video. Jak jsme pro vás zkombinovali Marina styl. Kombinace v Marina stylu jsou velmi, velmi snadné, protože vám stačí pouze tři barvy. Červená, bílá, jako sytý kontrast a modrá, která trošičku tlumí tyhle ty výrazné barevnosti. Pojďme se podívat rovnou na kolekci, protože je uchvatná. A chvilinku tady budu mluvit a pak vám pustím video, kde uvidíte téměř všechny modely v takovém rychlém představení, abyste měli aspoň představu o tom, jak je vlastně široká ta kolekce, protože nám se Marina styl velice líbí. A můžeme začít rovnou tím, co já mám na sobě. Vybrala jsem si denim bundičku, která je zkrácenější, takže opravdu je to taková kropová do pasu bundička, která je vlastně se spadlými rukávy a takhle širší částí v tom průramku. V čem je to tak skvělé mít tenhle ten typ bundy? Můžete dolů mít úzké kalhoty, které vlastně vypadají skvostně s těmito širšími bundami. A nebo si můžete dovolit klidně širokou sukni, kdy vlastně vyvážíme v pase tím úzkým pasem tu šíři nahoře a tu šíři dole. Co je skvělé na bundách, které nemají tak úzké průrámky, tak je, že vlastně v horku, když třeba nevíte, jaké je počasí, je tak i tak, chvilku svítí sluníčko, chvilku je vlastně jako pod mrakem, ale chcete mít tu bundu, ale zároveň je to pro vás jako náročnější mít klasický průramek, protože se potíte. Tak tady tyhle ty jsou velmi svobodné, ty bundy. Proto třeba i sportačky nebo typ sportovních žen, tak já vřele doporučuji tento typ, protože v ní můžete skutečně jako fakt cvičit, můžete se v ní hýbat a to pro vás je vlastně velmi, velmi důležité.
ženy, které chtějí tu bundičku mít klasickou, vyštíhlenou, vyformovanou, tak pro vás tady Munary vyrobilo skvost číslo jedna. A to je Marina sofistikovaně a trošku jiným způsobem. Takže já věřím, že na videích uvidíte různé kombinace s touto bundou, kde v vzoru vlastně listů nefiguruje zelená, jak byste si možná mysleli, ale právě ta modrobílá. Nejenom, že tady máme bundičku, ale jsou tady skvostně padnoucí kraťásky, které jsou vymodelované i s kapsičkou, s kapsami vzadu, na patky, vlastně s patkami. Je to nádhera, nádhera, nádhera. Ty kraťásky záměrně půjdou na videu z toho důvodu, abyste viděli tu délku, abyste si dokázali představit, jak moc krátké jsou. Kšiltovka a taška. Munary tašky doplňují efektně ten celý look, takže když už si pořizujete třeba například tu bundičku, tak je pak velká škoda si nevzít tu tašku, protože skutečně, když to spojíte dohromady, vypadá to vždycky úplně excelentně. Vrátím se k červené bundě, která je ještě dostupná v bílé verzi pro ty ženy, které milují bílou. A já si myslím, že určitě na druhé straně je pár žen, které jsou třeba okázalého typu a milují bílé odstíny, takže i ty si přijdou na své. Mimochodem máme tady jedny zajímavě střižené džíny, takže rovný typ, vyšší do pasu, nádherná ta vazačka a la Marina styl a vzadu jenom takový delikátní detail na kapse. Skvěle sedí. Všichni, co je měli na sobě z našich kolegyněk, říkali, že jsou to top kalhoty. Pro koho je bílá složitá? Máte nedokonalosti na zadečku, nemáte tak skvěle vymodelovanou postavu. Vůbec se nebojte, tady je ta gramáž trošičku pevnější z toho důvodu, aby to bylo všechno pro vás komfortní. Ale jestliže do té bílé přesto nechcete jít, tak já vřele doporučuji verzi se střičku takhle v modré, kde je velmi zajímavý efekt ve spodní partii, taková záložka, založeno je to, je tady řetěz, jsou opět tady vymodelované kamínky. No a kdo si říká, jejde malé, ale já nechci jako už 7-8 kalhoty teďka v červenci, i když vidíme, že červen červenec ještě může být takový chvilku tak, tak jsou tady i kraťásky v takové té délce, která je lehce nad koleno, takže si myslím, že velmi, velmi svědčí ženám obecně. A tím, že jsou zase trošičku vyšší, tak budou vypadat prostě skvostně. Pojďme se tady podívat, jak všechny ty džísky, bundičky a tak dále vypadají oblečené právě teď na video. Trička. Proč zrovna řešíme teď trička? Přichází léto a těch triček budeme potřebovat, dejme tomu, trošičku víc, protože bude horko a přeci jenom v horku se prostě člověk potí, co si budeme povídat.
a tak perete po každém dni tričko znovu a znovu, takže jich pár zůstává vlastně pořád takzvaně k nepoužití, protože se zrovna pere, nebo se suší, nebo zrovna čeká na žehlení. Ke každému spodnímu dílu, který máte doma, byste měli mít 3 až 5 vršků, ideálně. V létě teda přichází v úvahu trička. A to z toho důvodu, protože by měly být absolutně vynositelné, ty spodní díly perete méně často než ty horní a proto by vlastně to měl být ten pilíř. To znamená, založím si to na, dejme tomu, této skvostné sukni a pak budu pokračovat s těmi vrchními díly. Koho peněženka pustí a má chuť, tak tady se může veřádit absolutně jedna sukně plus tolik kombinací nahoru, že se vám z toho zatočí hlava. Je to neuvěřitelné, jak Marina styl je snadno a lehce kombinovatelný. Klasická sukně z neoprenového pevnějšího materiálu, ale chladivého zevnitř, s kapsami, širší pasovou linkou, takže opravdu ona trošičku to bříško jakoby podrží a tady je dostatek prostoru na to, aby se nám nevyboulilo. I vlastně ta délka je lehce nad koleno, takže bude velmi příjemná, i když si sednete, tak nebudete mít sukně někde pod zadečkem úplně na té lavičce. Takže jsou to funkční věci, u kterých se dá prostě klasicky cestovat, normálně prostě fungovat, není to nic, jakože se postavíme a budeme stát na místě. Takže jedna sukně. A kolik těch vrchních dílů vlastně můžeme mít? A pusťme si takovou videosekvenci. Tričko. Vazačka v přední partii, velice trendy záležitost. Vždy se dívejte a čtěte ty popisy, prosím. Monary se z 90% objednává o velikost menší, než jste zvyklá ve své klasické konfekci. Já jsem velmi ráda, když si poslechnete toto povídání, protože často se nám bohužel stává, že vracíte zboží, že jste si objednali prostě větší velikost u Monary. To je z 80% důvod vrácení zboží. Já opravdu doporučuji, proto točím tyhle ty videa, a nejenom proto samozřejmě, ale velký důvod, aby to necestovalo tam a zpátky, abyste si vy nepřidělávali práci a my jsme zbytečně samozřejmě nepřicházeli o možnost prodat tady na prodejně tyto skvosty, protože věřte, že tady se potom zapráší vždy. Jsou to prostě kouzelné kousky, takže jestli chcete něco ulovit, tak si čtěte ty popisy, anebo si poslechněte to video. A tady je zrovna krásný příklad, když já píšu o průramcích, tady trošičku to dneska bude jaké techničtější v tomhle smyslu, tak když máte klasický průramek, tak vlastně i ženy, které mají větší prsa, potřebují tu siluetu, nesnáší oversize, milují tu siluetu jako vyštíhlanější, takovou jako uhlazenější, tak ten klasický průramek je zárukou toho, že vy nebudete vypadat objemnější. To je prostě klasika, jo? Vychází to z klasické formy, z klasického trička. Jestliže si ale vezmu třeba tričko do podoby této, to znamená trošičku jakoby přinechaný rukáv nebo takzvaný netopír, kdy se stává ten rukáv součástí toho základního trička, tak se rázem mění úplně celý charakter té postavy. To znamená, jde ta postava trošičku jakoby dové, tady vidíte, že mi to zakrývá páže úplně perfektně. Ale není to ta klasika, vychází to spíše ze sporty stylu, z uvolněnosti, z toho, že ten průramek není klasicky v této části. Takže taková aktuální záležitost, ještě když máte nějaké rolování nebo tyhle ty efekty, které tady mám já, tak vidíme, že je tam nádech takového sporty looku. Další střih, který si můžeme povšimnout, jsou spadlé vlastně ramení
partie. To znamená, ten průramek je spadlý, je trošičku jakoby mířen níž, než byste možná čekali. Takže zase většinou se to volí u materiálů, které jsou více padavé, více takové pevné, ne tuhé, aby to dělalo tu správnou siluetku. A jak to vypadá, jaký je rozdíl, třeba na mě se podíváme právě teď. Spadlý průramek. Píšeme spadlý průramek, to znamená, průramek je opravdu skutečně spadlý. Velmi příjemné, díky tomu jemnému materiálu, nepředávané objemu, ale jsou ženy, které skutečně nezvládnou jiný model než ten první, co jsme si ukazovali, a to jsou klasické průramky. Je to o vás, je to na vás, je to všechno ve vaší režii, ale každopádně mít tohle na sobě v tom základovém basic stylu je prostě nádhera. Ten materiál s vámi tak jako pluje, chladí vás. A kdo z vás na druhé straně miluje minimalistické trička bez ničeho, bez obrázku, bez všech aplikací, tak toto si pohlídejte, toto je vaše. Ať už si vyberete tady červenou barvu, která je svěží, ona nádherně tu pleť jakoby nasvítí ze spoda, anebo tu klasickou temnější, tmavě modrou, indigovou. Je to o vás, každopádně neuděláte určitě chybu. Další model, který tady je, tak je zelnu. Já to tak jenom proletím právě z toho důvodu, abyste si uvědomili, že je dobré si vybrat správný střih toho trička. Tady opět vidíme, že ten průramek bude spadlý, to znamená, nebude to úplně sedět v průramku klasicky, ale zase je to jemný materiál, který je padavý, takže se přizpůsobí tomu tělu. Nádherný kousek, kde len je zárukou toho, že vám v tom bude absolutně skvěle, protože len chladí. Je to ten nejlepší materiál do těch nejvyšších teplot. A pak tady máme takovou ještě vychytávku, protože Monary někdy udělá něco úplně přes čáru. Tady opět spadlý průramek. Ono teď obecně bych řekla, že nejvíc trendy silueta je právě ten spadlý průramek. Je to něco, co vzešlo kdysi v 80. letech a teď se to transformuje jakoby do těch aktuálních modelů, aktuálních materiálů, takže to působí samozřejmě úplně jinak. Ale tady vidíte, že rádoby jako jednoduché tričko, tak zase Monary vymyslelo vazačku tady vlastně na rukávu, takže to ozvláštní ten rukávek a veškerá pozornost jde opět nahoru. Toto je kouzelná varianta do různých kombinací. Jako zcela mimořádný já pokládám tento svetr. Svetr s krátkým rukávem, s kapucí, se šňůrkami vepředu, z nástřihy na bocích je takový celý velký, plandavý, příjemný. No a vidíte, že je zcela jiný. Myslím si, že určitě podobný nenajdete vůbec nikde. Je to nádhera v něm být, je samozřejmě ta gramáž vytenčená, aby ten svetr jste mohli nosit normálně, klasicky, teď venku, aktuálně. Co pod něj? Protože samozřejmě, že když půjdete takto a třeba se hodně oteplí, tak je dobré pod tím mít nějaký kousek. My vždy vybíráme tak, abyste si to vzájemně mohli prokombinovat. A tady teda basic tričko, tílko v podstatě, nebo topík z kamínky nahoře, takže veškerá pozornost se tahá tady k obličeji opět. No a mimořádně zvládnutý střih, ale to u Monary opravdu je jako klasika, kdy nejdou vidět tady tyhle ty partie, které mnoho z vás řeší, když vybíráte topy. Takže řešíme tady tyhle ty partie z boku. Když jsem říkala, že vám ukážu ty mimořádné kousky, tak mezi mimořádný kousek určitě patří tričko, které má nádhernou grafiku, je raglánově střižený ten rukáv, takže zase vypadá perfektně oblečené. Ta silueta je rovná, ale vidíme, že je trošičku jakoby ne tak oversize, je klasika. A proč si kupovat v tomto období dlouhý rukáv? No právě, že to můžete vlastně vrstvit, takže pod to můžete dát ten dlouhý rukáv, nebo tady máme ty mikinky, vaše oblíbené, takže když to dáte pod to, tak zase vrstvíte. Když nebudete chtít klasický proužek s kapucí, už máte něco podobného, tak zvolte třeba červenou mikinku a zase opět pod to můžete buď ty tílka topy, anebo dlouhý rukáv a necháte ho takhle vykukovat ven. Jednoduchý nápis, rovný střih a tady opět vidíte hru s linkami, takže veškerá pozornost jde do té horní partie.
No a aby toho nebylo málo, tak je tady ještě jedna mikina s krátkým rukávem, která je hodně hodně svěží, hodně hodně bílá a řekla bych, že je taková mladistvá zábavná. Ať už zvolíte dolů šortky nebo zvolíte dolů třeba ty džíny, tak to bude nádhera. K mimořádným kouskům patří určitě šaty. Vy víte, že Monary až tak šaty nedělá, úplně není to jejich doména. A já, když vidím takhle zpracované šaty z vytenčeného materiálu, který navíc má vnitřní část takovou z komůrek, takový komůrkový systém, kdy vlastně tam proudí vzduch, tak já říkám, tyhle šaty pro ženy, které milují ten sporty look, milují ten marina, námořnický styl, nechtějí šaty jako z volánky a něžnostmi, ale chtějí šaty, které zvládnou třeba ty postavy jablíčko. Tak tady ženy, jásejte, protože já jsem lepší šaty na tento typ postavy neviděla. Musím říct, že mají kapsy v boku, takže to je taky super, že tam nezapomněli ani v tom vytenčeném materiálu na kapsy. A už jsem je viděla oblečené, protože samozřejmě jsme je zkoušeli, když jsme natáčeli. A jsou nádherné. Takže ať už zvolíte modrou nebo červenou, tak prostě nešlápnete vedle. A co by to bylo za marina námořnický styl bez kormidel a různých takovýchto námořnických prvků? Takže buď klasika, klasický průramek, vyštíhlená verze pro ženy, které milují tu klasiku, dole teda záložka, takže ono to jakoby krásně sedí v přední partii, nádherné tričko. Ženy, které chtějí ruce ven, chtějí něco jinak, mají rádi bílou, jeru na dovču a chtějí takové jako fajn tričko s tím kormidlem, tak je to toto. A opět jsme v modelu s klasickým průramkem, zase opět tady šikmina, zajímavě řešené tričko a opět je to kormidlo. Takže vidíte, že i typická marina, opravdu jako ten styl toho námořníka tady je tady jasný, je tady zřetelný na každém kroku. A jak se připravuje náš pořad? Jak zkoušíme? Co všechno děláme ještě předtím, než vlastně jdeme točit ven, nebo vlastně vůbec než to vznikne ten pořad? Jak se školíme v podstatě a jak pracujeme? Tak to uvidíte úplně na konci. Teďka, když ještě chviličku posečkáte, tak na konci uvidíte takový malý sestřih z toho, jak holky blázní před zrcadlem tady na prodejně a jaká krásná energie vzniká vlastně, když se teprve zkouší, co za modely kdo půjde a jde se teprve do terénu ven. Já vám děkuji. Děkuji, že jste. Děkuji, že objednáváte na našem webu, na našem e-shopu www.lagabriela.cz a těším se na další díl, který už mám v hlavě a vznikne právě pro vás úplně speciálně, takže kdo ještě čeká na nějaké šaty, na nějaké jakoby vyloženě šaty k moři a tak dále, tak se těšte na další díl příští čtvrtek v 18.00 opět YouTube Moda bez mula a La Gabriela. Děkuji, že jste. Odpočívejte, myslete na sebe, užijte si dovolené, podívejte se nahoru, protože sluníčko svítí a mějte se prostě fajn.